Tam dneska v začátku zápasu absolutně chyběl pohyb. Potom se to postupně zlepšovalo, ale vyrobili jsme tam 3 hrubé chyby, které Pardubice potrestali. Na konce druhé třetiny jsme snížili na rozdíl jednoho gólu. Do poslední třetiny jsme šli s tím, že se pokusíme vyrovnat, ale tam jsme v poslední třetině udělali 4 fauly. Pardubice žádnej. Až hrajete 8 minut ve oslabení, jak se těžko vyrovnává. Děkuju. Nám se dneska povedl vstup do utkání. Jsme za to rádi, protože řekněme, trošku to určilo ráz toho zápasu a my jsme potřebovali takovýhle zápas. Možná i lepší, že jsme to urvali o gól, než kdyby to bylo víc. V této situaci, co jsme byli, jsme za to rádi. Hráči to odmakali, chyby tam jsou, ale dneska nám přálo i štěstí, že jsme to dotáhli až do konce. Měli jsme si to zjednodušit tím, že bychom využili nějakou přesilovku a pak bychom možná dohrávali trošku v klidu, ale možná je to, jak má být.